A dáme na další den, hned vyzkoušíme svůj nový meč. Oh, koukejte, jak je obrovský, to je větší jak já. Ok, tak s tím nebude vůbec žádný problém cokoliv protistit, koukejte na to. Těperník svůj je zrazu další dneska pokračování jménem Days by Gone, což je hra, která mě minule hrozně moc bavila, takže dneska jí dáme ještě jednu šanci. Pokud jste neviděli minulý díl náhodou, tak tuto hra má podobný cíl jako Minecraft, dejme tomu, prostě potřebujete přežít co nejvíc dnů, to jde. Má to i podobnou grafiku jak Minecraft, ale ne. Je to kostičkový, ale je to hrozně super promakaný. A jo, bráníte víceméně svůj život od monster, co na vás chodí. Máte svoji zbraň, máte svoji zeď, máte svoje ability, chodí na vás bosové a tak. Ty, co jste viděli minulý díl, tak víte. Každopádně, pokud se vám tuto hra líbila, chtěli jste pokračování, nezapomeňte na sklonout like, jak jsem říkal, potřebuje 1000 lajků. Uděláme z toho sérii a dohrám to až do konce, ok, záleží na vás. Nemůžete do komentářů, jestli chcete sérii. Každopádně, teď už to nebude zdržovat. A minule jsme skončili na to, že jsme zabili druhého bose v 11. dnu nebo kde. Takže tady dáme teďko speciální novou záložku, která se nám odemkla na konci minulého videa. A můžeme zadarmo vysamonovat nějakýho svého kámoše, který bude bojovat jako s náma. Můžeme jako kliknout a je to Hank, který má takovouhle kuš. Ok, jak funguje Hank? Hank má 1,1 damage za 2 vteřiny. Klikneme na něj a přetáhneme ho. Nejde mi přetáhnout. Dobrý, mám ho. Je tam. Máme ho na svojí straně. Máme tady zbraně, který samozřejmě máme novou truhlu, ze který padají zbraně, takže jdeme na to otevírání, jak chce nebo v lolku. Dáme kliknout sem a necháme to zatočit, ukáž, prosím, něco lepšího než je stříbrná a modrá. Růžovou, prosím růžovou. Dej mi růžovou zbraň a budu nejvíc spokojený. Ale co je tohle? Nějaký sekáček. Kamo, sekáček jsem nechtěl, já mám už P90, což je prostě samopal. Mám samopal a meč. Ukáž, je sekáček lepší než. Má 2x plus 2 damage a má. Okay, je to level 11. Možná to zkusíme. Já nevím, jestli to je lepší. Zkusíme to jedno kolo použít. Schválně, jak to bude fungovat. Každopádně tady máme naše spely, které asi vylepšovat jako aktuálně nemusíme. Vylepšíme si nejspíš damage a rychlost. A to bude tak všechno. Máme tady ještě questy, které můžeme možná vybrat, nebo ne, ještě nemůžeme. A achievementy už jsme nějaký vybrali. Ok, máme všechno. V obchodě můžeme do té hry zainvestovat. Každopádně to můžeme dělat příště, záleží na tom, jestli byste chtěli pokračování. Mohl bych do té hry dát nějaký malý obnos penízku, abychom se mohli posouvat co nejrychleji. Každopádně, teďka máme battle a máme den číslo 11 v kampani. Jdeme na něj. Ok, já jsem si nezměnil zbraň. Každopádně jsem tady s Hankem a mám tady nový typ nepřátel, což jsou to ty gargoylové, nebo co to je. A dokonce střílí na nás. Ok, naštěstí máme strašně velkou palební sílu s tou P90, s tím samopalem, takže nemyslím ani používat schopnosti a úplně to v pohodě pročistíme. Když schopnost mohl bych použít schopnost, abych jenom zaflexil, ok? No i když. Až přijde další vlna, tak ji použiju. Teďko to ještě v pohodě, tuhle ty houbičky jsou fakt slabý. Ok, gargoylové, kolik jich je? Kdybych bylo fakt nějak moc, tak použijem schopnost. Ok, ještě to je v pohodě. Ok, myslel jsem, že jich bude hodně, dej jich jenom 8, ty tam pročistíme, to jsou malí dinosauři, ty už známe. Předposlední level, tohle je poslední level, to jsou úplně základní dinosauři. Kolik jich jde? Poslední boss level a jde jenom pár do těch zelených dinosaurů, tak to je pěkně trapný. Ok, v pohodě. Žádný boss nebude tentokrát, 119 penízků, jsme docela bohatý, během jednoho kola jsme docela bohatý, máme novou věc asi, co mám dělat? Ok, kalendář se nám odemkl, co je v kalendáři? Jasně, vybereme si odměnu za to, že jsme přišli zpátky. Ok, dáme tyko zbraně, oblíkneme si tady ten nový sekáček a zkusíme ho, zvýšíme si opět poškození, rychlost, jdeme na další den číslo 12. Hank funguje skvěle, Hank se snaží. Ok, jak funguje sekáček? Ok, sekáček má 14 poškození. No, je lepší než ten samopal? Těžko říct, že? Jako funguje, ale je to určitě změna, takže to možná necháme ještě pár kol. Každopádně 14 poškození je fakt sakra hodně. Ona ten samopal samozřejmě dával míň kvůli tomu, že je to samopal, že jo? A střílel skrz. Každopádně tuhle ten sekáček prolítává i skrz, zdá se mi to nebo ne? Občas ten sekáček prolítne skrz a dá 14 damage i těm, co jsou za ním. Ok, hodně nepřátel, ale hodně v pohodě to je. Nazdar bazar a sbíráme strašně moc peněz. Hotovo, to byl celý level, krása. To fakt hrozně utíká, hrozně to odsejpá, je to fakt příjemný hrát tuto hru. Máme nový spell, který jsem se ani nevšiml, že máme. Máme Genesis, což dává damage postupně. Ok, dáme tomu druhý level, vylepšíme si opět poškození a jdeme použít Genesis. Kolik stojí money vůbec Genesis? 32, stejně jako naše ostatní spely. Ok, to určitě to použijeme teď, abychom to otestovali. Tady jdou nějaký houby, to jsou úplně v pohodě.
15 damage, to je tak strašně v pohodě. Na pár, na 3-4 zásahy jsou mrtví. OK, použijem Genesis, ne, na příští level použijem Genesis. Tak pojď, náš spell, ukáž kolik jich jde. Ale oni nejdou za sebou, musí jít hodně lidí za sebou, aby to bylo cool, abych to použil na co nejvíc lidí. To je ono, to je přesně ono, ukáž Genesis, boom. Jo, takhle, to je takováhle stěna, skrz kterou jim se špatně prochází, to je dobrý, to je good. OK, protože jste neviděli minulý díl, tak použiju rychle tady svůj první úplně spell. Boom, to je ono, tady už strašně silný, máme ho vylepšený na hrozně vysoký level. Kdybych se ho, no OK, mohl jsem se ho ušetřit sem, ale naštěstí ten sekáček fakt dává hodně velký damage i skrz, takže pojďte, jsme dali důvod ten level a mám nějaký achievementy, ne, zatím žádný asi. Máme další achievementy v krávěných záložkách, aha, to jsem nevěděl. OK, čemu můžu využít svých 30 diamantů? Můžu si koupit peníze za diamanty, můžu si koupit čestky, truhly, což asi udělám možná, anebo další tiket na hrdiny za 30. OK, můžu si koupit, nevím co z toho, tyjo. Zvýšíme si životy, protože proč ne? A mohli bychom se našetřit na nějaký rare věci. Tady 60 diamantů stojí rare zbraň, anebo 75 stojí rare kámoš. Našetříme na to nebo ne skrz ty achievementy, volně bychom mohli. To nemůže být zas tak těžký. Máme jich 40 už a tady těch achievementů je fakt hodně. A máme ještě questy, které můžeme splnit. Jdeme to udělat. Jdeme trochu udělat. Den 14. Boom. OK, jsme furt na úplném začátku. Tohle hra je strašně dlouhá. Jsme na samém začátku furt. Jsou tady strašně velký bossové, světový bossové a tedy. Tu v tom levelu ještě nebude žádný boss, ale v levelu v dnu 15 pravděpodobně, protože po 5 dnech vždycky je nějaký. V dnu 15 už bude, takže jsem připravený a natěšený na něj. Schválně, jestli to bude problém pro nás, nebo to bude úplně v pohodě zase. Uvidíme. Každopádně daří se nám tuhle hře, to je skvělý. Nevidím žádný důvod, proč bychom měli prohrávat zatím. OK, tady použijeme ten nový spell, protože jsou takhle hezky za sebou. Ano, to krásně funguje, krásně. Se to má malý poškození ještě, ale zpomalí je to dobře, zpomalí to fakt pěkně. OK, tuhle ty se sekáme jak nic. Nice. Poslední level hodně gargoylů, ale oni mají fakt málo životu, nebo aspoň mi to tak přijde, takže jo, párkrát vystřelí, ale jsou mrtví, v pohodě. Den 14. za náma. OK, máme nějakou novou věc. Máme knockback, což znamená, že budeme na náš úder budem posouvat dozadu, takže to hned vylepším dvakrát. Máme dungeon nějaký odemčený. Ve dnu 15 se nám odemkl dungeon, kde potřebuju klíč k němu, asi. Poschodí číslo 14. Já chci poschodí číslo 1, nebo 14, jako nabízí mi to nejdřív 14, tak dáme poschodí číslo 14. Ukaž, co můžu dělat v dungeonu. OK. Pravo nahoře mám nějaký score, pod mýma penězma mám klíče, který můžu se sbírat, asi. OK, k čemu je to ten mod, schválně. Pravděpodobně tady budou nějaký bossové a budu muset to dokončit. OK, zatím pohodička, zatím normální level, normální mobové. Tohle ty houby už jsme viděli, to je v pohodě. Přijde mi, že mají možná trochu víc životu než normálně, ale to je možná si to jenom nalhávám. Každopádně tuhle ty gargelové jsou úplně v pohodě na pročištění. OK, stihnou vystřelit hodně krátečko. Au, to docela bolelo. Nový nepřátelé, co to je? Nějaký zakuklený frajeři. Naštěstí máme velký poškození. O, z nich padají klíče. Mám 9 klíčů celkem už. To kde jsem takhle sehnal? OK, 9 klíčů, snad to bude k něčemu. K gargelovém dělají problém, že to jsou jediný, který mi dají damage, protože střílí z hrozný dálky. Příště na ně použiju nějaký spell asi, abych si ušetřil ten damage. Tak, houby jsou v pohodě, chodí jich málo, takže to pročistíme je bez spellu. OK, co vy tady, frajeři? Červený dinosauři, nazdár. Díky, že jste přišli. OK, další klíčonosičové, krása. Jděte mi jich co nejvíc, prosím. Oni se dostali až ke mně, jo. OK, mám 66 životů jenom, ale mám 20 klíčů už. Netuším vůbec, k čemu je jeden klíč, ale jsem rád, že už nějaký mám, tak potom budu moc použít. Třeba k nějakému vylepšení, uvidíme. Nebo nějaký nový věci budeme za ně pořídit, uvidíme. Peníze sbíráme krásný, ale. OK, zdá se mi, že mají víc životů. Podle mě mají fakt víc životů. Každým levelem mají víc životů ty houby. Tuhle ty červený frajeři jsou furt nějak v pohodě. OK, tuhle ty opět nesou klíče, hodíme na ně spell, protože pro jistotu, aby nám nic neubrali, máme 31 klíčů už. OK, jak to chápu správně, tuhle ty levely jsou asi nekonečný. Co jenom k tomu, abyste si nazbírali počet klíčů a nevím k čemu. Takže jdeme zpátky. Máme hodně peněz, hodně klíčů z toho jsme vydělali. K čemu teď můžu použít? OK, tady nic nevidím. Tady taky ne. Tady mám nějaký hotový úkol, super, další diamanty. Nový achievementy mám dokonce, krása. OK, ale nemůžu najít žádný klíč, upgrade klíče mám. Každopádně vylepším si tady svůj damage, svoji agility a tady v tom dungeonu. Co je na floor level 1? Na floor jedničce, na poschodí číslo 1. To bude úplně jednoduchý, nebo jak to funguje? Jo, chápu. Čím víc levelů dokončím, tím víc dungeonu budu mít. OK, jdeme do dalšího dne, den 15, kde nás čeká boss. Jdeme na něj, jsem připravený, máme vylepšený všechno, máme knockback už i vylepšený, že budeme posouvat dozadu. Je to docela i znát, protože když do nich bouchnu, tak oni se zastaví a posunou, což je super, to předtím nedělali. Díky tomu mě
moc nehitnou, si myslím. No a už se to blíží. Ještě jeden level a máme tady předskoukat na bossov. OK, tuhle ty gargoyle mě štvou. Na ty budu používat příště spell, jsem si nechal zase dát poškození. OK, tuhle ty červený, jich je hodně, ale dáme je v pohodě. Poslední level před bossem. OK, naštěstí máme dost životů, máme 93 životů, no pojď, jaký bude boss? OK, opět tuhle ta frajerka. OK, má strašně moc životů a na mnohem silnější než předtím. OK, dáme ji rychleji zmrazíme, uklidni se a zůstaň stát na chvilku, OK? Říkám, zůstaň stát. OK, dává naštěstí damage po 12, je zase, takže to je v pohodě. Dáme jí sem tuhle tu stěnu, která ji vůbec nespomalí, ale vůbec ji nespomalá. Ta stěna na ní vůbec nefungovala. OK, to ten boss je zatím nejsilnější, který jsme tady měli. Byla fakt vylevlovaná hodně. Každopádně dostaneme se dneska i na 20. level, podle mě. Rychle se dostaneme do 20. level a ukážeme si ještě dalšího bossa, který bude ještě silnější. Každopádně tady máme novou truhlu, kterou bych prosil, aby z ní padlo něco fakt dobrýho. Klidně i žlutou věc, legendární. Prosím. O, OK, modrá věc. Aspoň lepší, furt lepší, než šedá jako předtím. Takže máme dlouhý meč teďko. Berem ho. A má plus 5 damage a plus 5 crit damage. Aha, OK. Tak s tím to bude fakt v pohodě už teďko to pročistovat a ničit. OK, dáme si rychlost, dáme si, aby to pohozovalo zpátky dozadu. A dáme na další den, hned vyzkoušíme svůj nový meč. O, koukejte, jak je obrovský, to je větší jak já. OK, tak s tím nebude vůbec žádný problém cokoliv pročistit, koukejte na to. Sice útočí pomalejš, ale to poškození je fakt jako neskutečný. A posouvání s ním je taky hodně znát. OK, akorát jediný, co dělá, je to, že nestřílí skrz. Tu ten meč nestřílí skrz jak ten sekáček, ale fakt to zabíjí hrozně rychle, takže by to nemělo být i tak s ním problém. A na bose bude úplně krásný, na bose bude mnohem lepší tu ten meč, jo. OK, snaží se frajeři, ale nejde jim to, bohužel. OK, gargoylové taky nemají šanci. Chtěl by to dalšího kámoše, ještě k Henkovi někoho bych pořídil. OK, na tuhle ty frajery použiju tady tu stěnu, zpomalující stěnu, tak, v pohodě. Hotovo, s plnýma životama a s novým mečem, úplně krása to bylo. Zvýšíme si damage dvakrát, boom, další den, let's go. OK, další den dopadl úplně krásně. Pročistili jsme ho skoro s plnýma životama a už chodí hodně monster. Začíná být těžší a těžší, každý máme nový achievementy, kde vybereme další naše krystaly. Máme už 50, chybí nám málo na to, abychom si odevřeli dalšího kámoše za ně. Tam pošli se do dnu číslo 18, který rychle asi pročistím za kamerou, protože nevím, jestli tady bude něco novýho. Až na to, že gargoylové prostě, když první level chodí gargoylové, tak je prostě nestihnu nikdy pročistit, protože nemůžu používat ani spely v tu chvilku, ale nevadí. Nechám si trochu ubrat od nich, ale ostatní už se mě nedotknou. Každopádně tady uděláme rychle magický tlesk a ukážeme si konec tuhoto levelu. OK, 204 penízků, opět mi trochu ubrali. Jediný, co mi ubírá, jsou gargoylové, protože střílí fakt strašně velký dálky. Až je to trochu nefér, no to je jedno, každopádně. Damage, rychlost, boom, 19. level a 20. level bude další boss. Schválně jste bude opět tu ten frajer silnější ještě, nebo dokonce něco novýho úplně. Necháme se překvapit, OK. Gargoylové taky tady ještě minule nebyly. Gargoylové byly novinka, takže uvidíme, jestli bude novinka i nějaký boss. OK, tak jim hodíme takhle hezky tu stěnu. Ta stěna na ně funguje úplně krásně. Stěna zabije minimálně jednu linii těch gargoylů, což mi hrozně pomůže v tom, aby nezačali do mě střílet a ušetří mi to životy, což mi ušetří další peníze, že jo? Krása. O, tady jde hrozně moc, dostanou krásný spel, to je ono. Bohužel jim to nedává instakill, ale dávám to za 90% životů dolů a ještě je to posune zpátky na začátek, takže to je paráda. Den 19 je za náma, skoro s plnýma životama, úplně plnýma skoro. A máme novou věc, tady ukazuje šípka nám. Máme teďko regeneraci many a celkově manu můžeme jako vylepšovat, což si asi dáme, protože ty spely jsou zábavný na používání. Chtěl bych je používat víc. Mám 54 těch krystalů, všim chybí jenom pár a mohl bych koupit další bednu, takže v příštím to je 100%. V příštím díle bychom to 100% pořídili, záleží, jestli ho chcete vidět. Každopádně máme 20. level a jdeme na poslední nejsilnějšího bosse v tomto videu. No pojď. OK, chodí hodně a chodí divně rozprostřený, koukejte na to. Fakt mi dělá problém pročistit teďko je ty červený. Možná, že tu ten level bude fakt výzva, protože zatím to vypadá, že základních mobů je tady víc a snaží se víc, tak uvidíme. Takže mám zrychlený střílení, jestli si můžete všimnout, tak střílím mnohem, ale mnohem rychleji než předtím, protože jsem teďko hodně investoval do té obratnosti, aby ten můj meč fungoval jako samopal. OK, tady to nestíhám normálně, koukejte na to. Budu potřeba použít spell na ty červený frajery a i tak mi dají damage. Normálně ty červený frajery dali damage, tak to je problém, ale jsem zvědavý, jak to dáme. OK, dáme jim zmražení, protože jich je hodně vedle sebe. Zmražení je krásná věc. A máme tady bose. No pojď, mám skoro plný životy, mělo by to být v pohodě. Oh, nový boss, co to je? Skeleton, který k sobě dává ještě další dinosaury. Jak to funguje? OK, hodíme mu tam tuhle tu stěnu, ta by ho mohla trochu zpomalit. Nevím, kolik mi ubere, když se ke mně dostane, ale byl bych nerad, kdyby se ke mně dostal. OK, potřebuji víc many, potřebuji zpátky dobít manu, abych mohl použít zmražení. Boom! To je
je ono. Je na místě tyko chvilku. Musím ale zabít ty dinosaury, nejenom jeho. Doufám, že neudávat moc velký poškození ten frajer. Okej, okay, zvládneme to? Kamo, pojď, prosím. To zvládnem. Yes, je dole. Máme krabici z něj. A tu si jdeme odevřít. Prosím, ať je v ní něco dobrýho, nebo i kdyby v ní nic nebylo, tak já si můžu koupit další, že jo? Což určitě udělám v příštím díle, ale schválně, teďko, ze zajímavosti mě zajímá, co mi padne. Takhle na konec videa. Něco dobrýho? Skoro tam byl minigun, skoro tam byla legendárka. Okej, okay, příště si ji vytočím na 100%, okej. Okay? Beru cleaver, máme už druhej. Ten je level 22, ale ten je o něco lepší ještě, tak uvidíme, co se vyplatí používat. A vymyslíme to příště, každopádně příště odevřeme další bedničky. Pokud tohle video vyhypujete, bude tady 1000 lajků, zainvestuju do té hry a nakoupíme nějaký vylepšení věci, kamarády a tedy, abychom se fakt posouvali, abychom prozkoumali celou tuhle hru, že tady toho je ještě hodně. Jsem tak ve třetině, čtvrtině hry teprve, po dvou dílech, takže čeká nás to hodně, záleží na vás, jestli to chcete vidět. Každopádně, ještě jednou, pokud se vám líbilo, můžete nechat like, tak takže odběr na kanál, pokud ještě nemáte, plus tlačítko, odběr tam, aby nic neuteklo, tak takže vidíte, můžete sdílet našim kanálu, kamarádka, něco společně, nebo si zahrát můžete hru sami, nebo společně. Je to zadarmo na Google Play, můžete potom zaflexit ke mně do komentářů, jak jste na tom, jestli vám padly lepší věci nebo ne. Neskoušte mi psát, že máte legendárku, protože jsem byl jeden kousíček od ní, sakra. Každopádně, pokud byste chtěli vidět více mě, můžete přijít na Twitch, Little Cancer, aktuálně dohráváme Cuphead-a. Dneska bohužel stream není v den vydání, ale zítra už normálně budeme hrát opět Cupheada, pokračování, že se všichni zvaní, budu se rád těšit 18+ content, každopádně myslím, že to spolu zvládnem. Ještě jednou moc krát děkuju, že se dívali, no a brzo, za pár hodin u našeho videa, budu opět těšit, mějte se zatím krásně a na sklep!